Obě dvě legendy MMA dneska proti sobě, opravdu velikánský comeback. Tím prvním bude bezesporu návrat po 3,5 letech do zápasení MMA, jinak stále aktivní v řecko-římském zápase Petr Máj. Stal se také 5x mistrem Slovenska v řecko-římském zápaseně, více mistr ČSFR v řecko-římském zápase. Ovšem proti němu se postaví zkušený fighter, který se ale k zápasení MMA vrací po 5 letech. Dámy a pánové, Michal Háša Hammerschmidt. Jako první rok tak onu přichází Petr Máj! Tak a máme tady poslední zápas a vyvrcholení dnešního večera. V něm se utká Petr Máj, 44-letý zápasník, který má na svém kontě 27 zápasů, i když už chvíli nezápasil v MMA, tak neustále aktivní zápasník v řecko-římském zápase a rozhodně to není úplně jednoduchý oříšek pro jeho soupeře Michala Hášu Hammerschmidta, který je zároveň promotér téhle organizace a je vlastně srdce a duše celý téhle organizace GCF a uspořádal tohleto rozloučení s legendama a já musím říct, že mu strašně držím palce, aby ten zápas vyhrál, protože si ho prostě zaslouží. Zaslouží si to díky tomu, že měl odvahu takovýhle gala večer udělat. Jenom nemůžu jenom nesouhlasit s tebou teda. Ale bude to mít těžký. Bude to mít sakra těžký. Petr Máj pořád trénuje Háša. Spíš trénuje lidi než a hokejky. Je to tak. Vidím českou reprezentaci. Vidím jako trenéra Petra Máje napsaný Tomáš Tobous Tobola. S ním jsem měl tu čest zrovna včera nebo předvčírem potahat u nás na tréninku několika mnohonásobný mistr republiky v řecko-římském zápase. Určitě Petr Máj trénuje s velmi kvalitníma lidma, má kvalitní tým trenérů a musím říct, že Háša si nevybral úplně jednoduchýho soupeře na tohle rozložku. Tak uvidíme. Oni spolu zápasili, říkám to dobře, Dané? Jo. Myslím, že Háša vyhrál, ano. Určitě vyhrál, ale nepamatuju se kdy, kde. Ale už je to dost dlouho. Je to dost dlouho. Jeho soupeřem v rohu červeném je, dámy a pánové, Michal Háša Hammerschmidt! Já myslím, že tuhle nástupovku necháme tak, jak je. Už naposledy. A pojďme na tradiční představovačku v rohu modrém. Petr Máj trénuje pod lavičkou Thai Box Třebíč a VTC Wrestling. 44 let, 65,4 kg, 170 cm. Jeho zápasnická bilance je 27 zápasů, 18 vítězství, 9 proher. Trenéři jsou Petr Otych, Tomáš Tobola, Petr Švehla a Dominik Dobeš. Petr Máj se stal taky pětinásobným mistrem Slovenska v řecko-římském zápase, více mistr ČSFR v řecko-římském zápase. Roh modrý, Petr Máj! V rohu červeném
Michal Háša Hammerschmidt, trénuje pod lavičkou GCF, 37 let, 66,1 kg, 166 cm na svém kontě má 39 vítězství, 12 poher, 2 remízy. Trenéři jsou Brad Pickett, hvězda UFC, Michal Soukup, Jan Vávra a Tomáš Machotka, taky první český bojovník MMA se smlouvou v Americe, první český gladiátor desetiletí. Dámy a pánové, Michal Háša Hammerschmidt! Tak uvidíme, jak takovýhle loučení dopadne. Featherweight fight minus 65,8 kg. Já jsem mluvil s Hášou a právě jeho syn, Patrik, si to strašně přál, takže... Já vím, který byl před chvílí v záběru. Přesně tak. Takže má Vánoce. Takže jdeme na to, vážení diváci. Pojďme si užít poslední představení legendy Michala Háši Hammerschmidta a velký představení Petra Máje. Vidíme, že Háša zaujmul pozici, zaujmul si střed ringu. Petr má velmi neortodoxním stylem. Zkouší to teda na jednu dobrou. Dobře, Háša je lehký na nohách. A diváci vědí, že si to chtějí si to užít a ženou Hášu dopředu. Ale Háša by se neměl urvat a zbytečně se pouštět do nějakých... Pěkně, ale on je zkušený západník, takže... Myslím, že Petr je trošku přemotivovaný. Je, určitě. Zatím se teda Hášovi fakt je lehký na nohách, daří se mu všechny ty útoky Máje odrazit a... Čeká se na to svůj. A tak dostal tvrdou, ale... Jo. Ještě krásný to je. Krásný takedown. Chci se tam rozdejchat, já nevím, jak těžký to bylo, jaký úder to byl. Záleží, jak se Hášovi podaří tu hlavu vyndat, protože ji tam má, a to tam má trochu chycený. Výborně, práce. Krátký lokty, já si myslím, že ten, ta gilotina by ho neměla ohrozit. Tak. Brad Pickett mu hodí lokty. Ano, teď je tam čas na ty lokty. Ano, krásný koleno, je, to se povedlo. A už tu hlavu dostane ven, jo. Ano, a je venku. Ano, pěkně Háša. A je vysoko. Jo, tady je silný na zádech to jo. A vypadá to, že to chytil. Ano, a je to hotový. Háša vyhrál zaslouženě. Je takřka profesorský výkon. Perfektní. A v takhle vidíme Brada Picketta, hvězdu UFC, která je velký kamarád s Hášou a zároveň jeho trenér. Myslím, že spadnul velký kámen ze srdce. Všem. Oba dva zápasníky do středu oktagonu. Háša to dělá pro diváky a je na klece, tak, jak ho mají všichni rádi. Dámy a pánové, vítězem tohoto zápasu se v čase 2 minuty 13 vteřin stává Michal Háša Hammerschmidt. Ale potlesky pro Petra Máje. Určitě Petr Máje udělal maximum, co mohl. Přesně tak, ale bylo vidět, jak je přemotivovaný, že jak moc jste. Dneska večer. A Háša si to pohlídal, udělal to tak, jak měl. Night of the Legends. Tady jsou vidět ještě fragmenty ze zápasu, kdy Háša opravdu ten takedown byl perfektní, perfektně provedený. Přesně tak. Mě by zajímala ta rána předtím. Jo, jestli opravdu byl trošičku nahulený, jak se říká, nebo jestli to nebylo tak zásadní. A tady už. Petr Majder udělal jedinou zásadní chybu, že nabíjí Hášovi záda a tam už Háša je neomylnej.